Ahoj, my jsme tady zase, protože Kikinka tady, natočili jsme teďko jiný, ale Kikinka tady mi vypl telefon. Takže točíme úplně na místě, kde jsme měli točit. Ty mě to spadlo. Tamhle s tom. A teďko točíme tady. A máme blbou výhodu, že tu jsou kaluže. A hrozně hluboký, jo? A ty Kikino! Nebo já to snažím probořit. Vidíte? Celá ruka mokrá. No a hlavně hrozně svítí sluníčko. Budeme dělat velký blbiny v kalužích. A pokud mě Míša přemluví, tak na konci se možná vyválím v kaluži. Ano. Ale jenom nohama, bosýma. Protože je docela teplá ta vodička. No, takže jedem na to. No. Tak a teď se nám předvede Míša, která už teď momentálně leze po provazech a možná skočí přes kaluž. Podívejte se na ní. Tak já si sednu, to bude na dlouho určitě. Za náma se hraje fotbal, jo, kdyby něco. No a. Je takový Michalka, 2, 1, teď. To dala. Jasně, jsi moc šikovná. Já. Tak a za chvilku vystoupím já a je. No, tak Kikča už nám tam běží a to sluníčko už se trošku schovala. Teďko jste to měli vidět. Takže já si to teda asi taky sednu. Já jsem fotbal prostě, hraje se za náma. A já vám teď ukážu, jak tam teď leze. Spíš. Dobrý. Děkuji. V tom semestru za chvilku vidíte další díl Míši. Adios. A teď si nám ukáže Míša, jak dementně a opilsky skáče na koníčkovi. Koukejte se na ní. Já se bojím stoupnout. Tak se neboj. A já teď skočím. No tak to jsi fakt hustá, ty vole. Já vím. Tak to bylo nejhustší video Ne, ale z tohoto dílu. A já jdu sem jako. Ona bude ještě skákat ze psíka. Ano, to je pes. No to je kvůli tohle je pes. Pojďte, koníček malej. Zavolej. A pejsek malej. A ten zavolá mě. Zavolej, podvedeš Míšu. Mám tě moc ráda, Michalko. Jo, to je vidět. No. Tak se nám ukaž. Ale nevím, co bych měla ukazovat, já se to budu jako houpat a mezi tím přijde na řadu asi Kikča. Jo, tak jo. Takže teď se vám ukážu já. Budu se koupat, ne tedy točit na tomto. Ani se nemůžu odpíchnout, je mi to moc líto. Ale je to dost rychlé. Hřebíte, jak si nejde odpíchnout, pánové. Pátky. Je ty vole. Je to dost rychlé. Vidíte, jaký je ten rozdíl? A teď se radši vrátíme zpátky za Míšou. Tak, a máme tu zase Míšu, která se furt pohopuje. Už jsi skončila, zlato? Ne, ještě ne. Co to přesně děláš s tím ubožáčkem psem? Znásilňuješ ho? Ne, a mě to zase nevypni ten telefon. Neboj. Už to stejně vyplavit. Ne, tak teď si jdu já zaskákat. No tak já už jsem teda skončila a to je dobře. a teda půjde na řadu teda teďka Kikča. OK. Nic mi nezbývá jinýho. Čau. Takže Kikča se připravuje, že tohle odtamtud až sem, že to přeskočí. Ne, půlce se zastaví. Takže půlce se zastaví a vyčurá se a pak
půjde zase zpátky. Takže to odstartuje, jo? 3, 2, 1, go! No, ale Kiki, jsi fakt dobrá. A já teď asi taky udělám podobnou kravovinu, takže no, to se hodně těšte. Hodně. Počkejte chvilku. Takže hodně mě Míša prosila. Už. Kristýnko, prosím. Prosím. Já nevím. Prosím. Kristýnko. No tak dobře. Tak jo. A tak jsem se rozhodla, že to přijmu. Takže to zkusím. Au. Jau. Píchá to. Ty kamínky hodně píchají. Hlavně píchají mě. Oni tě píchají. Ty vole. No, je sice teplá, ale takhle se moc teplá nezdá, hele. Pánové a dámy. Takže, ty vole, takhle se musíme rozhoupat. A jako já mám bundu, jo, teplo, a ona si je tu jenom takhle, takže jako taky pohoda úplná. Já se bojím. Trošku to vystříkne. A navíc to brutálně vrže, ta houpačka. Nevím, proč to děda nemaže. Odpočítej mi to. 3, 2, 1, go! Oh shit, čekej, zůstaň tam. Do prdele. Oh. Takže podívejte se To byla naše na kyča. mé chudáčky nohy, jo. Jedna noha, to je druhá noha. Takže mé nohy jsou naprosto. Ale tím jsem nechtěla. Ještě jenom se chci omluvit, že jsme teď toho nenatáčeli, ale budeme natáčet každý úterý. Takže, aby náhodou jako jste na to třeba nezapomněli, nebo takového podobného, já mám mokrý kolena z toho, jak jsem Kikču prosila. No, prostě a já, když přijdu domů mokrá nebo špinavá, to mě máma zabije, protože mám kalhoty, že jo, do školy. Tak já za chvilku půjdu a ty tady zůstaneš, aby ti to uschlo, viď? No, já asi nejspíš půjdu k vám, ne? Příjemný, Míšo, nechceš to zkusit taky? Ne, nechci. Ne, ale ono to je fakt příjemný ta voda. Teď je to... Ne, je to studený, já už jsem tak dost Je nemocná. to teplo. I když neuškodilo by mi být ještě víc nemocná, viď? No, to by ti neuškodilo. Ale já nesmím být nemocná, protože mám ve čtvrtek školní výlet. No, co ježiši? Potřebuji se dokázat. Takže Kikča prý z téhle pidi houpačky pro děti do, myslím, že 6 let. Takže Kikča teda 10. Ale to no, prostě. Tak jako já jsem teda hodně na ní zvědavá teda. Tak. Ale jen si uděláme malou Objížďku. Takže Jo, dobrý. Takže Kikča teď skočí a pak půjdeme k ní a tam možná ještě něco dotočíme. Takže to se hodně těšte, takže čau. Můžeš. Já si to ještě vyhrnu.